Lidé mívají nejrůznější problémy a některé z nich se mohou nacházet v zemi. Například Drábek má na zahradě zakopaného zetě. Adam Kolouch zase staršího bratra. Je pravda, že vztah bratrů Kolouchových nikdy nebyl bezproblémový, nicméně v tomto případě se jednalo o dědictví po otci. Jejich otec, starý pan Kolouch, by k celé věci jistě rád ledacos dodal, ale leží na hřbitově. S takovou koncentrací arzeniku v těle, že ho odmítají žrát i červy. Bratrovražda ani otcovražda ovšem svědomí Adama Koloucha nijak zvlášť netíží, obzvlášť když si teď za dědictví koupil plazmovou televizi. Přál si ji už dlouho, takže mu na nějakých komplikacích nesešlo. Tím by však výčet problémů zdaleka nebyl kompletní. Procházka má na svém pozemku bednu peněz po pradědovi, jenže neví kde. V revíru hajného Šoukal se pro změnu nachází úložiště jaderného odpadu, které ovšem nemá na místní obyvatele vůbec žádný vliv. Alespoň to tvrdí šéf místního odboru pro životní prostředí. Kromě enormních kedluben se ve vesnici nachází řada problémů z doby okupace a několik výjimečně horlivých budovatelů komunismu tady čichá ke kytkám z dola. Ve většině domů se ukrývají kapalné problémy a nezbytné vybavení sloužící k jejich destilaci. Za nevelkou komplikaci lze rovněž označit různé typy nelegálně držených problémů a munici k nim náležející. V zásadě ale můžeme říci, že všechny tyhle problémy se dají celkem snadno vykopat a zlikvidovat. Takže jejich existence nikoho příliš neznepokojuje. Výzkum je tedy hotov a mise úspěšně splněna. Končím hlášení a jsem připraven k transferu za 3, 2, 1, teď! Když už jsme u toho, tak největší problém se nachází na zahradě Cyrila Bezděčky. Má 120 metrů v průměru a je ve své podstatě neřešitelný. A já bych byl opravdu rád, kdybyste s tím už konečně začali něco dělat. Haló? No dobře, pochopil jsem. Takže můj výzkum pokračuje. Teď se na to podívej. Ale jdi. Pak ti z toho nemá týc cajrej. To se ti zdá. Má to jen chuťový ocas. Jo, ocas. Evropskou unii na tebe. Jo, to seš ty. Ukradli mi stračenu. Bastardi. Máš na někoho podezření? Zůstaly akorát stopy po traktoru. Dáš si. Jo. Co pak? Nechutná? Mělo by se tu ještě předestilovat, ne? Vážně. Teď jsem to říkal. Ty sprej loni našel nějakýho ztracenýho koně. A jenom podle vohlávky. No jo. Ale to bych potřeboval nějakou věc, co s tou krávou souvisí. A stačilo by tohle? Mohlo by. Dám ti vědět. Děkuju moc. Co si vezmi tady toho... Jak on se... To nepřichází. Ne, to si neblbni. Ne. Nezůstanu nic dlužnej.
Ahoj. Ty, Cyrile? Jak ty to vlastně děláš? A co jako myslíš? No, jak poznáš, kde ta kráva je? No, dám si tu známku pod polštář, než jdu spát. A ráno vím. Fakt? Ne, že by Cyril lhal kamarádovi z nedostatku důvěry, ale kdysi slíbil, že o jistém problému nebude mluvit. Potřebuju s tebou mluvit. Nemůžeš si pospíšit, sakra. To ti to teda trvalo. Ještě si nedozrál ke kritice vyšší civilizace. Jo? Já ti přestanu lit mlíko do díry a uvidíme, jak dlouho vydržíš. Dlouho. Rozsvěť. Plná pohotovost. Tak zrovna. Kdybys měl plnou pohotovost, tak se zvedneš a odlítneš. No jak chceš. Vysohoj. Dostat síla 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Neblázni! Přijde FBI, tebe rozřížou na šrouby a budu sedět! To by má civilizace nikdy nedopustila. Jo? Myslíš? To, že neodpovídají na mé signály, ještě neznamená, že na mě zapomněli. Někdy by se porouchal traktor, aby se na ní taky vykašlal. Cyrile, já nejsem traktor. Jasně, já vím. Jseš poslem vyšší civilizace. Tak mě teda osvěť. Řekni, jak mám opravit pálenici. Mé programování mi umožňuje předávat znalosti pouze bytostem s příslušným inteligenčním kvocientem. Takže já jsem podle tebe hňup. Zjednodušeně řečeno. Ty do háje, ty nádhero. Nepomohl bys mi s něčím?
No, se na to můžu vybodnout. Moje rodina tady na tebe celý generace maká, ty takhle. Tak co potřebuješ? Kamarádovi ukradli krávu. Rozumím, ale potřebují vzorek DNA. Stačilo by tohle? Uvidíme. Slušný. Snažím se. Je mi líto, ale kráva nežije. Maso z ní je ve 2 mrazácích. Mohl bys mi ukázat, kde? Přibliž číslo. Ten syčák. Někdy si lidé nadělají problémy. Například ukradnou sousedovi krávu a tiše ji zaříznou. Tím se ovšem vystavují riziku jiných problémů. Sípni. Já tě mám ráda. Zůstaň